Hvězda celé plejády úspěšných muzikálů i zapřísáhlý starý mládenec, který na jaře oslavil životní jubileum. Hostem pořadu Kápně božskou, ve kterém můžete našemu hostovi posílat dotazy přes formulář ve článku na blesk.cz nebo přes komentář ve vysílání na Facebooku, je Marián Vojtko. Mariane, kamaráde, ahoj, děkuji, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání a všechny zdravím, dobrý den. Zmínili jsme to tvoje životní jubileum, ty jsi na jaře oslavil padesátiny, u chlapů se to říkat může, navíc je to ten nejlepší věk, ta zralost. Tak s jakou ty jsi vstoupil do té, řekněme, další padesátky? Já si pamatuju ještě, když jsme spolu povídali tady asi před rokem, tak to bylo, že je pláč a bude to strašný, ta pětka před tím věkem. Já si myslím, že se skoro nic nezměnilo, až ta psychologická věc, že ta pětka je tam už opravdu. Ale jak jsme říkali, a my chlapi si to můžeme dovolit, že podle toho, jak se kdo cítí, tak se na to má ten věk, že jo. Ale je to trošku zavádějící, protože ve 40 mi vždycky říkali, ale teďka od 40 do 50, to je nejlepší období. Teď mi každý říká, od 50 do 60, to je nejlepší období. Takže já doufám, že ještě jsem na počátku, protože ta šestka už bude fakt jako, to už bude deprimující. Ale myslím si, že teďka naštěstí musím zaklepat, všechno funguje, jak i moje solové věci, tak muzikálové věci a i vlastně práce se 4 tenorama, které jsou teďka úplně úžasné. A já se těším, že vlastně je producent Jany Sidovský mě tam jako vybral a já si s nimi krásně rozumím. Když odhlédneš od toho, co ti všichni říkají, že který věk je nejlepší, tak ty sám o sobě, na který, řekněme dekádu, na kterou svoji dekádu ty nejradši vzpomínáš? Jsou to divoký studentský léta nebo nějaký ty bouřlivý devadesátky, kdy jsi vstupoval do toho světa showbiznesu? Co to pro tebe je? Tak 0 a 10 si nepamatuju. Okay. 10, 20 to bylo takový oťukávání, to jsem měl ještě v pubertě. A 20, 30 pro mě bylo takový, že prostě jsem opravdu žil naplno a to byly ty bary, protože jako v tom období, když jsem já v podstatě začínal, nebo jsem začínal pařit a ty holky a tak dále, tak ty bary byly takový střídmý, protože tam začínalo po revoluci to období, že se otevíraly bary, noční podniky a tak dále. Takže vlastně v Banské Bystrici si pamatuju, že v 18, když jsem maturoval, byl jeden jediný a byla fronta asi do půl náměstí, takže všichni, kdo tam měl přesně Čabaně blázni, co bylo ta písnička od Elánu, že když si tam měl známýho, tak si se tam dostal jenom podle toho, nebo si ho uplatil. No ale to od 20 do 30, tam jsem opravdu zažil ten rozkvět. No a potom... Ty jsi mi kdysi říkal, že jsi v tomhle věku propařil možná auťák. Ano, přesně, protože v 27 já jsem udělal konkurs na muzikál Monte Cristo. Jsem do Prahy a v podstatě tam 2 roky byly, si musím říct, že fakt nepamatuju. Protože to samozřejmě byl můj nejlepší kamarád a kolega muzikálový Daniel Hulka, s tím ho zdravím, ahoj. Tak mě vlastně zasvěcoval do tohohle života pražského a vlastně i toho takového tajemného nočních barů, protože tady v Praze bylo určitě víc než na Slovensku, v Banské Bystrici. A samozřejmě já jsem mu za to strašně vděčný, protože to, co jsem zažil tady za ty 2 roky, od roku 2000 do 2002, myslím si, že nikdo nezažije ani za celý život. Takže já si myslím, že to období 20 až 30 pro mě bylo úplně superový. 30, 40, tam jsem už začínal stupňovat tu svoji kariéru, nebo jak se to dá říct. No bez pochyby. Hvězdnou kariéru by se dalo říct. Pracovat na sobě a makat tvrdě a opravdu tam to bylo jako i o pracovním. No a teďka 40, 50, jak mi říkali, a to začínala právě ve 40, úžasný muzikál. Já jsem si vlastně dal na 40 dárek, ale vlastně mi ho dal producent František Janeček, že mě vybral do toho muzikálu Phantom Opery, který hrajeme už pomalu 10 let teď. Takže 40, 50 bylo krásný, fantomovský. A protože se naši diváci hodně ptají na tvoje různé muzikálové role, který muzikál byl tím opravdovým vstupem do světa českého showbiznesu nebo toho muzikálového světa? To byl muzikál Drákula, vlastně dneska ho právě hraju v divadle Karlín, takže kdo ještě chce, tak může ho zhlédnout, protože ho hrajeme. A vlastně tam jsem začínal v roli Stevena a kněze, což byly takový menší role a tam jsem vždycky záviděl, jak tam rozrazil ten
hulky čtou tu zeď a rozpadly se ty kameny a tam přišla všechny ženy omdlely. Takže a já tam potom byl ten kněz a modlil se, tak to už nebylo jako tak hezky, ale byl to začátky v obrovským a úspěšným muzikálu, takže to bylo to první a pak vidíš, jsem mu záviděl a dneska už hraju toho Drákulu, takže jsem se, dá se říct, že by pracoval na dobrý piedestál a že už hraju ty hlavní role, ale to byl vlastně mezník, protože i ta paní profesorka, co jsem k ní chodil na zpěv, paní profesorka Eva Bláhová na operním studiu ve škole muzických umění v Bratislavě Vysoký, kterou jsem studoval, tak řekla, ale ty jsi na tu operu, ale ty jsi takový exot. Náušnice, copánek, bordový sak, takový pestrobarvný. Takže ty budeš muzikálová hvězda. Já ti to předpovídám, ty operu, ale to, a tam musíš být střízný, musíš jako dávat pozor, musíš cvičit furt, nepít a nepařit. A říkám, no tak to. A utvrdilo se to a vlastně potvrdilo. A já jsem strašně rád, že vlastně jsem zažil tenhle krásný, i tu životní etapu a vlastně zažil jsem ty počátky toho muzikálu, protože teď už jako už se to různí a už se to tak jako trošku špiní ty muzikály, protože už není to všechno takový hezký. Špiní jak v jakém slova smyslu to myslíš? Myslím, že už je strašně moc těch muzikálů a těch, jak bych to řekl, témat, který prostě jako, že už se dají. Že dneska už je muzika, já nevím, třeba Hrníček, Vář, nebo já nevím. A ty lidi už přijdou na to, že to i v takovým malinkatým divadle prostě lidi se hrají muzika, ale když přijde někdo jako zvenku, nebo jako, nevím, od někud lidi a vidí, že přišli na velký muzikál a vidí tohle, tak už to potom jako řekne a už tam nikdy nepůjde. Takže myslíš, že už dá přesycenost. Trošku. Už je přesycenost a ne každý to umí dělat, jak třeba předtím bylo opravdu, ty lidi byli špičkoví. Neříkám, že dneska nejsou špičkoví, jsou úžasný i dneska, ale trošku se to posunulo, protože předtím byl Bednáry, Karel Svoboda, který šli tou klasickou a tou ještě starou školou. Takže v podstatě my jsme se báli chodit na ty zkoušky, protože tam nikdy si nevěděl, co tě čeká, jestli tě vyhodí, nebo tě nevím, co udělají s tebou. Takže každý byl připravený a dostával takový informace, který prostě já žiju do dneška s něk. Takže dneska je to takový rychlovka, že prostě někdy už je to jenom, aby to rychle bylo. Takže v podstatě předtím jsme zkoušeli 3 měsíce, teď už se zkouší měsíc nebo trošku přesto a už si myslím, že je to trochu jako jinak, než to bylo předtím. Já strašně rád vzpomínám na tu dobu, když jsme byli biti a báli se těch režisérů. Neříkám, že dneska se taky nebojím, ale jsou super. Já teďka spolupracuji na úžasným premiéře, která je v divadle Broadway v únoru a Libor Vaculík je perfektní, který je tam už několik let, ale říkám, tu starou éru nebo dobu si jako nesu v srdci a z toho žiju. Rozumím. No, mě napadá ještě k tomu paření. Prošlo jsi někdy představení? No, stalo se to, ano. Byl jsem třeba na Slovensku třeba nebo někde na chalupě. Volali mi, že kde jsem, když jsem měl být v divadle. A já jsem na to zapomněl samozřejmě, protože předtím teď už mám manažerku a stará se o ty termíny ona a předtím jsem se staral samozřejmě já. Neměl jsem tolik peněz k vyhazování a teďka samozřejmě každý den dostávám SMSku, co mám ten den udělat. Takže já děkuju Petře Švábovi, že se takhle stará a už nezapomenu na nic. A předtím jsem zapomněl, no a naštěstí to dobře dopadlo, že vždycky byla nějaká alternace po ruce, která byla česká a v Praze a zaskočila. A to taky se stávalo ještě, když jsme hráli Monte Krista, tak to byly ty počátky, rok 2000, úžasné, krásná doba. My si zavolali s Danem ráno třeba 10. Tak co, pařil jsi v noci? Já říkám, jo, trošku jo. No tak do kolika si, jako, takhle jsme si řekli, do kolika si a kdy a kolik si toho vypil, jak říkal tolik. No tak si toho měl mít, dneska hraješ ty. Takže bylo to takový jako kamarádský a krásný. Ty máš ten krásný hlas, krásný tenor. Tady se divačka ptá, nevím, jestli to najdu teďka rychle tu otázku, že ale máte velmi zajímavou barvu hlasu a to nejen ve zpěvu, ale i v mluveném projevu. Uvažoval jste někdy o dabingu, ptá se tady divačka? Já když jsem byl malý kluk ještě na škole, tak jsem daboval seriály takový dětský a i zpíval jsem, dokonce v Disneyovce Princ egyptský jsem naspíval, ale přes slovenštině toho Ramzese. A dabingu jako samozřejmě určitě bych inklinoval, ale zaprvé asi nemám na to čas moc jako trávit a zjistil jsem můj kamarád, vlastně kolega ze 4 tenorů, Honza Kříž, takhle dabuje.
A vždycky, když přijde na ten koncert, tak je vyřvaný, protože on dabuje všelijaký ty zabijáky a nevím koho. A když se to nepřizpůsobí tomu hlasu, já vždycky si to házím do té masky a do té polohy, abych takhle mluvil, abych se neunavil, tak v podstatě, jak kdybych tam jako začal řvát těch 2-3 hodiny, tak nevím, jestli bych večer zaspíval toho těžkého Fantoma opery nebo Bídníky. Takže v podstatě já jsem si řekl, a mám kamarády vlastně i režiséry dubbingových studií, kterých jsem jako obeznámil s tím, že pokud tam budou mít k dubbingu žábu, nebo ropuchu, nebo čerta nějakýho, na krátkou malou epizodku, takže rád přijdu. Už jsem dostal 2 nabídky na žábu, ale bohužel jsem neměl čas. Takže hledejte, prosím vás, žábu v nějaký pohádce, to budu já. Ty jsi zmínil ty Bídníky, to jsi mi trošku nahrál, nebo Michal Černý se tady ptá, koho budete hrát v Bídnících? Ono totiž ještě nebylo zveřejněno, protože Bídníci, slavní Bídníci, kteří už se v Česku hráli, je to ten slavný první muzikál, který tu v 90. začínal, tak se znova vrací do Goya Music Hall, tvojí v zásadě domovské scény. No. A protože ještě nebylo oznámeno, kdo v tom bude hrát, tak se divák ptá, koho tam budeš hrát ty, jestli tam teda budeš hrát. No, já bych strašně rád řekl, že hraju Žána Valžána, kterého jsem hrál samozřejmě i před 10 lety. A je to, myslím, já to můžu počet, protože Fantom opery je pro mě srdcovka, opravdu tam jsem se vyřádil a to je přesně na můj charakter, že je prostě takový zloduch, ale samozřejmě vevnitř je takový emotivní a citlivý člověk. Ale Bídníci samozřejmě pro mě byl taky takový trošku jako stupínek vejš v té mý kariéře, kde prostě producent František Janeček mi dal tu šanci a věřil mi a postavil mě jako 35-letýho, 6-letýho kluka vlastně do takový závažný role, která prostě hrajou už vyzrálí chlapy. Takže já jsem si to už zahrál asi 2 roky a teď musím říct, že bohužel tam zatím nic nebudu hrát, protože jsme se domluvili, že já opravdu nemám teďka čas, zaměstnávám jak 4 tenoři, tak i moje koncerty, zkoušení muzikálu novýho Troja, ale je to v tom stejném období, takže bohužel bych byl i tam jako těžko skloubit. No, nebyl bych jako k použití jako v 100%, takže bohužel jsem to musel odmítnout, ale jsme se domluvili, že kdyby náhodou se našlo něco potom, jako když bude první uvedení tohoto muzikálu, což je premiéra v únoru. 17. února Bídníci začínají. Přesně. Takže neříkám, holky, že bych se tam třeba posléze, třeba za půl roku nemohl objevit. Že by si se eventuálně připojil později, no budeme doufat, budeme se těšit. Na toho Drákulu se tady je vyznání pěkný, jsi úžasný, měj se krásně, Věrka a Kajínka z Brna, tvoje fanoušky mají rádi Drákulu a ptají se, kde nejradši trávíš Vánoce a s kým případně? Já určitě už od malička, myslím, že jsem chyběl jenom jedný Vánoce a to byl covid, takže jsem přes videočet vlastně vánocoval, štědrovečeřel s mýma rodičema, který jsou na Slovensku, Banské Bystrici, takže těším se i tento rok a vždycky je to těžší a těžší jim vybírat dárky, protože už mají nejnovější telefony, protože jak když mám já, tak musím mít oni, aby jsme se nějak zkomunikovali. A těším se na to, protože od mládí jsem, od malička jsem měl tu moji mámu a tu rodinu takhle jako že to je pěkný pod tím stromkem a mně se strašně líbilo, že jsme měli nějaký takhle podobný stůl, jak máme tady, obrovský. Plný dobrot, plný jídla, plný pití. Já jsem ještě nemohl předtím, ale vždycky, když byla potom návštěva, tak jsem trošku podopíjel a už jsem měl takový svítící oči. Ale mě to tam baví, ten krb, když hoří a ten stůl a ty rodiče, který prostě strašně miluju a těším se na ně. Aspoň tohle je takový to období, kdy si prostě s něma aspoň užiju, protože přes rok nemám čas vůbec. Nebudu tě trápit otázkami na svatbu, to jsme se dohodli, že takový už mnohokrát otřásaný téma, prostě pokud někdy bude, tak to bude. Ale někdo, kdo se tady skrývá za označením soused z Hájku, no tak chápeš to. Se ptá, jestli jsi stále se svojí přítelkyní lékárnicí. Jo takhle, že by mě dávno neviděl, tak my jsme zavřený tajně, rozumíš, doma, nikomu se neukazujeme. No tak samozřejmě soused Hájku, nevím, který to je, ale asi takový poblíž nějaký, který mě tam vydává.
ale jsme stále spolu, ale já o tom nevím, že bych se rozešel, tak jestli mi to neoznámila moje partnerka, tak... jestli tohle není vzkaz? Zatím, jestli soused nemá něco s tím společného, ale když se to ptá, prosím tě pěkně. Takže nevím, protože my tam máme takové sešlosti. Třeba když je v létě, tak tam pečeme prase vedle na pozemku a sejde se všichni, takže možná teďka chyběla, takže možná proto se ptá, anebo jsou proto ještě v hospodě, ale já se moc jako negrupuji, já fakt nemám čas jako večer, oni tam chodí na nějaký takový seanci a víš, jako teďka v zimě pivo, to já nepiju. Hodně jsou tady dneska pseudonymy. Zvědavka zvědavá se ptá, odmítl jste někdy nějakou muzikálovou roli a pokud ano, jakou a proč? Muzikálovou roli, no hráli se nějak některý, nechci jako říkat, protože byl to starý člověk a já jsem si říkal, že ještě nevypadám jako děda, abych hrál takovýhle role. A pak byly ale ještě za mladších dob, když jsem hrával operu, tak tam byly nějaký role, které prostě jako opravdu mi neseděly. A nebo respektive jsem odmítnul, když to byla nějaká horší role, ano, musím se přiznat, protože jsem si zvyknul na ty hlavní role. Hmm. Takže když tam byla vedlejší role, tak jsem řekl, že ne, že už jsem zvyklý jako hrát tu hlavní roli a tu vedlejší jako mě připadá takový jako trošku méně cený. Takže vždycky jsem odmítnul tu vedlejší roli. Cítíš se víc jako Slovák nebo jako Čech? Ty pocházíš ze Slovenska, ale pracuješ a žiješ v Česku, to je jenom pro kontext našim divákům, protože třeba z tvé mluvy bych nepoznal, že jsi se narodil na Slovensku. A jak možná nějaký ty zatavovačky? Možná, ale že bys řekl, že jsem z Moravy třeba, víš, jako že jsem nebo takhle. Já samozřejmě jsem Čechoslovák, se cítím, protože jsem se narodil v Československu, ale i náš kolega Pavel Vítek vždycky vzpomíná na těch koncertech, že Československo pro ně také znamenalo, tak jsme trošku jako starší, on je trošku starší než já, ale v podstatě mně se to líbilo, když to bylo jako takový celek, takže v podstatě já na Slovensko už teďka jezdívám v podstatě jako na výlet. Mm-hmm. Mám tam samozřejmě rodiče, už ty kamarádi, že jsou někde jinde, už v tom městě rodným ani nejsou, ale v podstatě i na chalupu, i k našim chodím, tak jako už opravdu dvakrát za rok a je to pro mě výlet. Už jsem doma tady, protože už tady žiju asi 23. rokem, což je už skoro polovina mého bytí, takže ale už víceméně přemýšlím česky a pražsky, a takže už víceméně myslím, i když mi dávají rozhovory jako na Slovensku do televize, tak já už normálně mám trému a neumím odpovědět, protože jak jsem zvyklý odpovídat českým jazyce a už jsem zvyklý i mluvit, aha, i žít takhle, tak prostě už na tu slovenštinu, už jako bavím se s mámou, s tátou, jako víme všechno, jako mluvím, ale když se mě zeptají do té televize, tak se začnou soustředit. A dokonce se musím přiznat, že už některé termíny a slova nevím, jak se řeknou slovensky, což mě máma asi bude bít a bude mi nadávat, ale je to tak. Ty jsi nikdy nepřemýšlel, nebo tvoji rodiče nikdy neměli tendenci se přistěhovat sem za tebou, aby tě měli blíž pod dohledem? Tak ono dálnice, ono je až do Bystrice dálnice, já tomu říkám Talibanská Bystrice, tak to už skoro není na Slovensku. Ale já jsem tam nějak za 4 a čtvrt hodiny, takže tam není problém. No, to je docela daleko, takže nechtěli se nikdy přestěhovat třeba do Prahy za tebou? Ne, tak máma, ona je věřící, tak tam má svůj kostel, takže to by neopustila, že jo, a táta jako ještě byl... podnikal v zemědělství, takže tam měl svoje věci, ale mají tam vlastně takový zázemí, oni jezdívají, má kámošky ještě, maminka na vlastně tam, kde máme chalupu, takže ona by bylo líto, tam by nikoho neznala. Tak oni sem chodí, většinou sem oni chodí, já je pozvu na ke mně na prázdniny, nebo když potřebuju uklidit barák a tak. přijdou za mnou a tady strávíme u mě nějaký čas. Občas tak nezdvořile koukám do monitoru, je to proto, že stále můžete posílat otázky a chodí otázky přes formulář, který máme na webu bles.cz ve vysílacím článku, nebo samozřejmě můžete posílat do komentářů ve vysílání na Facebooku. Tohle není ani otázka, je to spíš, bych řekl, takový vyznání, ovšem Jakub Vostřák, je to muž. Ano, to znamená. Jsem rád, že jsem se narodil v té největší slávě Mariana Bojtka, mého vzora, vážím si tvých rad.
Byl jsi ten největší impuls k tomu, abych začal něco dělat? Jsem pyšný na to, že jednou budu moci říkat, ano, zažil jsem Mariana Bojtka, největšího muzikálového zpěváka všech dob. No tak to je nádherný. Kdo je Jakub Vostřák? Ale Jakub Vostřák, já si dovolím tvrdit, je veliký talent, protože dokonce studoval i u Michala Bragaňola a dneska zaspívá výšky a je tenor veliký. Sice ještě mladý kluk, takže ještě má čas na tyhle velké závažné věci, ale už například teď hraje s náma ve Fantomově opery v Kompany a má malé role. A myslím, že i v Bídnicích už se objeví. A je to fakt veliký, veliký talent, takže já mu držím palce a mám radost samozřejmě, že takhle má takovýho perfektního vzora. Mentora. Mentora. Zdraví. Dženulka se ptá, jak vzpomínáš na muzikál Jekyll a Hyde a jestli by si přál jeho návrat. No já určitě. Ale tak to byl muzikál, kde prostě já si myslím, že i celý osazenstvo, já i když teďka se setkám s, i teďka je moje oblíkačka Martinka Šotáková, která prostě zažila i Jekylla Hyda jak v Kongresovém centru, tak v divadle Karlín už obnoveným potom. A myslím, že to byl titul, který prostě se povedl. Škoda, že se nepovedl jako tou propagací a komercí ho dostat trošku víc jako mezi ty lidi, ale říkám, že to bylo v roku 2004, takže tam to ještě zase bylo nějak jinak. Ale myslím, že tam to bylo přesně ono, kde jsem se vyřádil a to bylo přesně schizofrenická role pro mě, kdy ten Jekyll je hodný pán a ten Hyde je zabiják a znásilňovač a roštvrtí všechno, co tam vidí. Takže i ten režisér, který byl ze Švédska, mi říkal, že hele, toho zlýho už hraješ, to seš ty sám, ale toho dobrýho prosím tě neroztahuj si ty nohy, musíš sedět jak lord. Takže byl to muzikál, na který myslím si, že ty památníci vzpomínají docela často a rádi a já taky s nima. Tak pojďme k dalším otázkám. Dobrý den, chtěla bych mohl moc pozdravit. Mariana je úžasný. To jsou samý vytížený, samý pozitivní a... Já jsem kluk, to víš. Vytížený, já jsem se tady už jsem myslel o slovo dál. Koukala jsem, jak moc pracovně je vytížený, jak to všechno zvládáš. Já sama bych nevěděla, kde mám být. Já se hele, změřím tlak, mám tady hodinky na měření všeho možného, protože mám vysoký tlak, takže... ale já jsem rád, protože mám výborného kámoše, samozřejmě všichni ho znáte, jmenuje se Noit, Vašek Noit Bárta a zase až takový psychopat v úvozovkách v dobrým nejsem, protože on nevydrží třeba sedět u televize, otevřít si flašku vína, on už nepije, a sledovat film. Já samozřejmě, já si odpočinu tím, že si otevřu lahve vína a sleduju film, já nevím, třeba čtyři filmy si pustím za večer a on furt jako běhá. Takže já taky myslím si, že kdybych neměl co dělat, takže se unudím. Ale zase trochu mi vyhovala i ta covidová doba, že jsem prostě jakože vypnul. Protože jsem neměl jakože ráno si řekneš, no tak teďka musím jít zpívat do tohohle města, musím se naučit tohle, mám hlas, nemám hlas, že na foniatrii musím, zase nemám. Tedy jsem nic nedělal, ale tady jsem přibral 10 kilo, bylo mi dobře, ale samozřejmě bylo to na tu určitou dobu a na to krátkou, takže jsem rád, že se to samozřejmě vrátilo a teďka jsou úspěšní jak ty čtyři tenoři, tak v muzikálech pořád účinkují a můžu tvrdit, že zatím těch výborných. Tady je taky trošku související otázka, jak se staráš o svůj hlas a měl jsi ho někdy v ohrožení? No, měl jsem teďka úžasný koncert Voutu Univerzum, který byl samozřejmě super vyprodaný v produkci Ságl. A děkuji jim za to a myslím si, že ten týden nebo 4 dny jsem strávil tím, že prostě jsem byl nemocný a to psychické vypětí a nátlak, že na tebe čeká a vlastně si koupilo a ne levný lístky těch 4,5 tisíce lidí a ty jim řekne, že ne, že jsi nemocný, že nebudeš zpívat, budeš se doma, koncert se překládá a oni zase už nebudou moc přijít a tak dále, tak jsem chodil k mý úžasný doktorce Andrejce a ta mi dopovala čímkoliv, nevím čím, od zhora dola a nevím kudy. Takže ještě v den toho koncertu jsem byl na kapačkách, kde mi nemohli z toho stresu najít žíly, takže mi asi po 6. napíchli nějakou žílu, já už jsem byl omdlený. A nějak mě dostali dokupy a děkuji jim za to, takže byl jsem v ohrožení, protože jsem měl
úplně všechno na světě, co tě čeká, ale myslím si, že to člověk jako já, hypochondr trochu, bere i tím, že prostě psychika dělá svoje. Hmm. Takže i když to tak nebylo jako strašný, ale když se ti nedá zpívat a ten mozek ti říká, že to nebude fungovat tady, tak je to strašný. No. A potřebuješ, jako tam jsou nějaký ty kortikoidy, tak oni tě trošku nadopujou. Ty se spružíš, zaspíváš ten koncert a pak týden si nemocný. Takže byl jsem v ohrožení, ale jako úplně ne, protože jako dávám si pozor, zimě nepiju studený, nepiju tvrdý alkohol, piju jenom dobrý víno s vodou, samozřejmě, aby jsme to ředili. Ale v ohrožení hlasivek jsem úplně nebyl, ale dávám si na to pozor a doufám, že se mi to nikdy nestane, protože bez toho bych byl asi, by mi nepsali, vy jste tak úžasný. Píše nám do vysílání Monika Absalonová, Monika, která nás pravděpodobně sleduje, ale píše otázku mě přímo tady na telefon. Moc tě mám pozdravovat. Ano, děkuju. Jak vzpomínáš, ptá se Monika, na hraní v Prešově? No tak s Monikou určitě výborně, protože tam se stala taková věc, že byla produkce, která peníze potom nechtěla platit, takže jsme se domluvili všichni účinkující, že peníze nám budou vyplácet před těma třema představeníma, což tam budeme hrát. No a první večer jsme už všechny propili, takže samozřejmě s Monikou je vždycky úžasný, nejenom to, že s ní účinkuješ, ale i celý životní pouť moje, protože já ji mám strašně rád, dokonce ji miluji jako svoji jako ségru nebo rodinu, my jsme už taková rodina a díky za to, protože vy to nevíte, ale ona mi pomohla do toho, abych já tady účinkoval v České republice, takže díky Moničko. Počkej, ten příběh potřebuju teda trošku rozvíc. No, protože my jsme právě takhle účinkovali v tom Prešově a kalili a nevím co všechno. A v Praze se dělal muzikál Tři mušketýři a ona už byla velká hvězda po Kleopatře, že jo, tady. Já jsem hrál s Monte Cristovi, ale producent Lichtenberg mě neznal. A on říká, ale vem to, Mariana, ten zpívá výborně, ale jaký Slovák, to. A pak říkal, no tak jo, tak jen si zaspívat. Tak jsem mu předspíval, říkal, no není špatný, tak ho berem. Takže ona byla takovým mezníkem, který mě vlastně jakože propagoval tady u ty producenta Oldřich Nebra, který je úžasný kámoši dneska. Takže Oldřichu, vidíš, o co si mohl přijít. Takže pusu Monice. Ano, děkujeme. Ahoj. Moniko, máme tě rádi. Kolik žen prošlo tvou postelí? Ptá se Damian. No, tak samozřejmě tohle je taková otázka impertinentní, ale samozřejmě můžu říct, že to bylo víc než na dvou rukách. To je víc než 10. To je víc než 10. A potom vlastně to už víc nemáme prstů, takže to je OK, ale ještě na nohou, když tak. No, já jsem říkal, já jsem byl milovník žen i jsem milovník žen, ale samozřejmě ten věk jako stoupá a pokročuje, takže už to není takový bujarý, jak jsem byl a mám samozřejmě přítelkyni. Teda myslíme si to. Ano, myslíme si to, protože soused mi říká, že ne. Takže soused Hajku si není jistý. Ale bylo toho spoustu, protože my jsme měli i s kamarádem, jak jsem říkal, že byly ty bary a otevírali to postupně a my jsme opravdu všechny zavřeli až do rána do pěti potom. To byl bar Kaktus, kde jsme se potom sešli. A měli jsme takovou soutěž, že kdo prostě bude mít za ten víkend víc holek zbalí. Takže tam byl jako povinnost kalhotky. Takže bez kalhotek to nebylo počítaný. Takže, jako trofej. Jako trofej. Ale myslím, to bylo přesně to 20 až 30. A na tu období jako, fakt jako super rád vzpomínám, ne pro ty ženský, ale protože že už v téhle době už to není, už to nebude a nikdy to nikdo tak nezažije. Protože nebyly telefony, nebylo, nikdo tě nekontroloval, nebylo nic v podstatě. Když si prostě rodičům řekl, že přijdeš ráno, tak přijdeš ráno a nemohl tě zkontrolovat podle GPS nebo něčeho, nemohl si zavolat, protože si řekl, že budka byla rozbitá. Takže bylo to krásné období, ale už tak samozřejmě vidíš, a kolik z těch ženských jsem měl a žádnou jsem si tehdy nenašel a jsem čekal na tuhle. Monika nám posílá políbení zpátky mimochodem. Ano. Poslouchá nás, protože čeká na syna. Tak, další otázky od diváků. Jak začala tvoje spolupráce s uskupením Čtyři tenoři? Přátelíte se i v soukromí? Ptá se MUF. MUF? MUF. Asi ze studia kamaráta. Ano. Spolupráce začala vlastně tím, že Proms Gala byl velký koncert, kde dirigoval Marcello Rota, který je světový dirigent a v podstatě producent Jany Sidovský vlastně produkoval a dělal tenhle
tenhle projekt a v podstatě nám řekl, že hele, ve světě jsou takový čtyři a zpívají tuhle písničku. Tak dal dokupy Michal Braganiol, Honza Kříž a Pavel Vítek, který prostě jsme se znali z těch muzikálů, no a řekl, zkuste si to nastudovat, ještě tam nevěděli, kdo, jakou polohu, kde a jak, co. Takže jsme to nějak nastudovali a chytlo se to. Takže on říkal, hele, dobrý, teďka bylo nějaký delší čas ticho a říká, mám tady jednu akci, nechcete zkusit nějaký 3-4 písničky dát dokupy, že bychom to jako zaspívali, jako neříkám, že byste to měli pokračovat, každý chtěl, já jsem nikdy v životě nemyslel, že budu s někým ve čtyřtetu, že jo. Takže a já jsem byl solista a říkal jsem něj nikdy. A v podstatě to vyšlo, on říkal, tak nastudujeme víc těch písní a zkusíme udělat koncert, jestli se to chytne. No a ten koncert jsme udělali a ty lidi šíleli, tak říkal, proč to neskusit. No a teďka máme úžasný repertoár. Včera jsem dokonce byli jsme v Nymburku, jsme měli v divadle koncert a ten sál skoro spadnul, takže já jsem překvapen, všechny koncerty, co máme, jsou prodaný. Takže já osobně, když chci někoho pozvat, tak nemám kam, protože není místo. Takže já jsem za to strašně vděčný a vidí, že práci svoji děláme dobře, když nám ty lidi tleskají. A tady byla ještě druhá otázka, jestli se přátelíte i v soukromí. Jo, tak já s Janisem a Pavlem určitě, protože přes léto i grillujeme a mají úžasný antikorový bazén, tak jsem se tam byl vykoupat. A oni samozřejmě přišli i ke mně a jsou úžasní kluci a známe se spoustu let, že jo. No ale s klukama jsme v soukromí ne, protože myslím, že Honza má početnou rodinu, má děti, takže se musí starat o to a hraje v různých muzikálech a Michal Braganiol taky, takže v podstatě myslím, že nás je dost už, když se vidíme takhle, protože máme toho spoustu. Už jenom teďka v prosinci nás čeká 15 koncertů, takže to bude trošku ponorka, ale dáme to. Jste měli, myslím, že zhruba před rokem, takovou trošku mediální přestřelku s Dagmar Peckovou, která čtyři tenory považuje za moc komerční, řekněme. Jak ty vnímáš podobné hlasy? Každý má právo něco jako říct, že jo, nebo se vyjádřit k něčemu, což samozřejmě já, kdyby byl operní pěvec a vidím takovýhle seskupení lidí z branže, vlastně jiný než jsem já, tak taky si říkám, že co se snaží jako nějaký opery zpívat, když já jsem operní zpěvák, jako proč se do toho montujou. Jenomže my to nemáme na bázi opery, my tam máme úžasného zpěváka, já jsem taky vystudoval operu, už se tomu až tak nevěnuju, takže bych si netroufal teďka na to Vinčero a takhle, ale on zpívá operní těžký role a má na to a je vynikající v tom oboru Michal Braganiol. Takže vlastně spojili jsme operu, ten muzikál můj, který je prostě takový trošku klasický, potom ten taneční muzikál, což je Honza Kříž a pop trošku a vlastně Pavel Vítek je ten populární star, který prostě má ty hity a všechno dokupy dává nějaký smysl, protože máme tam i svůj prostor na to, abychom se prezentovali, takže zpíváme spolu, ale každý má svoji píseň a prezentuje tam sám sebe. A v podstatě v tom čtyřhlasu to ladí tak, jmenuje se to crossover, ten žánr, kde prostě jsou to z různých žánrů pospojené věci, které prostě mají evokovat tu komerci pro ty lidi. Protože kdyby zpíval jenom tu operu nebo něco závažného na tom koncertě, nikoho to nebude bavit. Takže já do toho dávám suvky vtipu, pak je tam vážnost od Pavla, pak je tam informativní vlastně informace od toho Honzy, který říká, o čem jsou, jak máme ty CDčka, co. Takže vlastně celý dokupy to dává krásný jeden balíček úžasného moderního umění, kde prostě je vidět, že my se těšíme, my si to užíváme, lidi si to užívají, tak proč to nedělat? A těmhle věcem, jak od paní, já samozřejmě ji uznávám, to je pěvkyně par excellence. Ale jako na druhé straně tyhle věci už potom říkají takový, jako kdybych já trošku krachoval a nechtěl mě někdo poslouchat, tak bych tohle začal říkat. Ty sám říkáš, vystudoval si operu. Máš ještě přátelé v tom operním žánru? Já třeba vím, že právě v O2 Univerzu na tvém koncertě vystupovala třeba Eva Urbanová. Ano, tak Evička, už jsme začínali předtím, jak když jsem ještě byl mladý kluk, tak si mě brávala, ještě měla impresária Kováče Jiřího, takže tam mě vzali do takových společných projektů a já jsem si úžasně vážil, protože ona taky měla ten hlas škálově trošku do různých žánrů, protože byla rockerka, že jo, a pak se mi obdivovali, jak může zpívat tak úžasně operu. Takže
To byl samozřejmě styčný bod, ty opery, ale samozřejmě potom je tam Michaela Gemrotová, která je zpívala v zahraničí v Německu a různý, která prostě zbožní, protože ten její hlas, to když slyšíš, sám víš, i v tom Fantomovi, když zpívala, tak to je prostě to je andělský hlas. Tereza Mátlová, která úplně úžasná operní pěvkyně. Tak já jsem si tam radši vybral ty operní, které jsou úplně super. A Moniku Absolonu, která prostě bez ní by si to neuměl představit. Ale ta Eva Urbanová, já samozřejmě mám tu čest, že budu jejím hostem potom v O2 aréně možná taky. Takže zaspíváme si spolu duet. Takže tyhle velký hlasy já mám strašně rád. Já potřebuju třeba vedle sebe nějakou výzvu, aby byl někdo, myslím si, že i lepší, abych já se potom víc jako vyšponoval na to, na ten výkon. Takže tohle jsou pro mě zpěvačky par excellence a proto byli tam a já jsem proto s nima, protože jsou úžasní. Lákalo tě někdy třeba v těch dřívějších letech, chtěl jsi někdy zkusit třeba pop, že by jsi udělal repertoár nějakých takovýchhle popových hitů a zkusil by si stoupit ještě někam mimo ten muzikál? Já jsem to i zkoušel, jako i doma si hraju nějaký, ale trošku zašpinit nebo barvit ten hlas do takového, já bych to řekl, že dneska už prostě ten popový zpěv už není žádný školený, protože předtím, samozřejmě Karel Gott, předtím byli zpěváci, kteří měli tu kantilénu. Bez toho, kdyby někdo řval nebo něco, nějaký chraptal, tak to by se asi, to by někdo jako nehrál v rádiích v tom období, když to bylo předtím. A dokonce jsem, mně se nikdy nelíbily ty chrapláky, ale jak jsem poznal Petra Koláře, člověče, mně se to začalo nějak takhle líbit, tenhle styl. No ale dneska já jsem dokonce mám jednu autorskou píseň od Zdeněk Hrubý, napsal věc Není přístupná, já mu říkám Není přípustná. A text napsal Lufanánek Hagen, takže to je jediný můj počin a samozřejmě já jsem se nebránil, že jako já i mám, Michal David mi napsal písničku a už dlouho ji chci někam jako nějak dát. A prostě, single jsem s ním. No ale prostě jako nemám na to, víš, jako já, když jsou to populární věci, představ si Michal David, jak píše, jako Dlouhá noc a tyhle hity populární. A teďka ten můj klasický vlastně kantilenový hlas do toho, tak taky si hledám cestu na to, aby to bylo, v podstatě my jsme si domluvili, že zadáme zadání, že aby to bylo populární, ale se zpěvem v podstatě Josh Groban, nevím, kdo zná tohle amerického zpěváka, který prostě má podobný hlas kantilenový, takže v tomhle smyslu asi pokračovat. Což asi tady není, protože tady je už do zpěváku takový, který zpívají tím zašpiněným hlasem, tak já to chci teďka prosadit, aby to byl takový goťákovský. Držíme palce. Tady se ptá, to je dlouhá otázka, já ji asi rozdělím, není teda podepsaná, ale není nějak negativní. Co si myslíš o lidech, kteří v dnešní době nemají sociální sítě? Ono to tady pokračuje, někdo si chtěl koupit vstupenky na 4 tenory a je tam pouze možnost internetové platby. Aha. Tak asi, jak si mají poradit lidi, kteří s internetem nepracují? A vůbec, co ty si, jak ty využíváš sociální sítě? Je to tvůj svět? Já jsem docela, ne že nezávislý na tom, já jsem na sociálních sítích ani ne tak závislý, jako na těch hrách na telefonu, takže to je strašný, ale opravdu. Na těch sociálních sítích já se tomu tak nevěnuji, jak moje kolegyně, samozřejmě Monika Absolová, která má přes 200 tisíc sledovačů a prostě ona tam je denně od rána do večera, takže doufám, že teďka zase něco neděláš na tom. Ale já se tomu, jako, já tam dám nějaký příspěvky, a baví mě tam jako něco sdílet, jako teďka posilu, tak jako jak hubnu nebo něco, anebo jako ne všechno tam dám z rodiny, vůbec nic, že z domácnosti, ale takhle jako z koncertů, to je jako moje portfolio, ale je to vlastně v dnešní době, člověk se neobejde bez toho, to je to závažný, že prostě všechno je digitalizovaný a všechno je přes ty převody všelijaký online a nevím co, takže nějaký člověk, který prostě tomu nerozumí, anebo třeba moje babička, kdyby žila, tak taky by tomu nerozuměla. Já jsem už ty moje rodiče do toho zasvětil, všechno jsem jim vysvětlil, koupil jsem jim takový chytrý telefon a to prostě všechno vědí. Mama má dokonce i hodinky, jo, a platí už konečně v protravinách, takže je strašně hrdá. Ale je to těžký, protože nevím, jestli na tyhle podujetí, které jsou prostě O2 Arena, O2 Univerzum,
je možnost koupit lístek vlastně na kase někde. Takže já si myslím, že možná to je, anebo potom v informacích, anebo zavolat vlastně do těch informací, o ním poradí, alebo soused. Ale je to těžký, zdlouhavý, ale myslím si o tom, že dnešní doba je tak nastavená, že bez těch sociálních sítí to asi nejde, protože každý už o každém ví všechno skoro. A kdo si to chrání, tak tomu čest, protože já to asi taky neumím už, protože každý chce být. A pro naši práci je to asi důležitý být vidět, takže bohužel. A asi co se týče prodeje vstupenek a proč je to tak, jak to je spíš otázka na asi Janise, producenta Sidovskýho. Asi jo, nebo, vždycky na toho producenta asi bych odkázal přesně tak, jak říkáš, já, mailem na organizátora. Já se přijdu, zaspím a odejdu. A pak je tady otázka na váš koncert v New Yorku. Vy budete vystupovat v Carnegie Hall, tak pojď nalákat, co tam budete zpívat, kdy to bude, jak to bude, s kým to bude, co tam bude. A je tady požadavek, abys nespíval tam písničku z Drákuly, ale s Fantoma. A je to tady. Nevím, kdo to píše, ale má pravdu, nebude Drákula, bude Phantom Opery v angličtině. Přesně tak. Michaela, ale nevím, jak dál. Aha, takže Michaelo, ano, bude Phantom Opery v angličtině. Night time sharpens hide and see sensation. Takhle to začíná. Dál už to musím doučit. takže bude samozřejmě i anglický repertoár, ale myslím si, že do té Carnegie Hall přijdou, nebo Carnegie Hall, nebo já nevím, jak se to čte, jsem chtěl být Američan, Carnegie Hall, přijdou většinou, myslím, Čechoslováci, si dovolím to říct, kteří tam prostě žijou. Na to je to i směřovaný takhle, ale samozřejmě budou tam i lidi, kteří chtějí vidět něco nového a chtějí si to očekovat a chtějí nás pomluvit třeba, alebo porovnat, srovnat s nějakými jejími lidma, co tam účinkují. Takže já si myslím, že je to úžasný krok dopředu od producenta a doufejme, že se to dopadne dobře, protože ten repertoár samozřejmě bude úplně složený z jiných písní, než zpíváme tady pro tohle obecenstvo a samozřejmě je to těžký v tom, že se musíme naučit nějaký nový písničky alebo ty starý po anglicky a tak dále. Takže já dokonce už vím, že dostali jsme nabídky i z různých jiných měst amerických podle tohohle, protože samozřejmě tam je o tom, že pošleš nějaké nahrávky a když se to líbí nějakým těm produkcím anebo divadlům, tak si to chtějí taky objednat, takže máme už dokonce nějaký americký místa nebo dokonce i v Kanadě. Ale nevím teďka jaký, to bych lhal. Takže já doufám, že další rok bude turné po Americe. Carnegie Hall je začátek. A v té Carnegie Hall budete kdy? 23. května příští rok. Takže tam samozřejmě je k tomu dokonce, já jsem slyšel, že i zájezd si můžete, tam je k tomu nějaká cestovní kancelář, která pořádá, když si koupíte lístek, ale máte v tom hotel, Empire State Building a cokoliv, jako všelijaký průvodce tím New Yorkem, takže stojí to nevím kolik, 50 tisíc, ale vlastně to je na týden, ale ze vším všudy, takže si myslím, že na dnešní dobu 50 tisíc není moc, to zaplatíš teďka do Egypta za chvíli. Ale máš to s náma, že jo, s naším koncertem. To je bohužel. To je bonus. A je tam i nějaká, teď zase by to nevěznělo blbě, uvidí vás tam diváci, kteří tam pojedou takhle s váma jenom na tom koncertu, nebo pak je tam třeba i možnost nějakého? Jeden greet, myslím, že tam je určitě jeden greet, protože v takovýhle dalkým světě si určitě budeme vážit toho, že tam přijdou ty cizinci, takže musíme se s nimi nějak podělit o naše zážitky a oni o ty, jak se jim to líbilo a tak a myslím, že jako nějaký výměna názoru by tam měla proběhnout, takže těšíme se na to, že tam se s nima i spojíme a bude tam, myslím, nějaký potom takový piknik malý určitě uspořádáme. To už bude léto, to by možná mohlo být hezký, jako piknik někde venku v Central Parku, na Sheep Meadow třeba. Určitě. Poslední otázka, protože už je 3/4 a už nás tlačí čas. Muzikál Troja, jak se těšíš? Co tam budeš hrát? Ne, nebudu Paris, ale nebudu ani Achilles, protože to je jako Achilles, protože toho jsem měl rád ve filmu, hraje Brad Pitt a to jsem zbožňoval ten film. Já hraju Agamemnona, vlastně to je ten král, který vyrazí proti Troji se svým bratrem Menelajem, který ho hraje Pepa Vojtek.
to jsme vždycky zase double, kterými si rozumíme, a my to tam jako fakt opravdu rozjedeme na tom jevišti, že to byste se divili. Krásný zbroje budeme mít, krásný meče, bude tam bitka, láska, takže premiéra je vlastně 1. února a já se těším na to, protože tyhle historické žánry mám strašně rád a i v televizi strašně rád koukám na historické filmy. A producent Lichtenberg, režisér Libor Vaculík, takže záruka kvality, a já myslím, že teďka vlastně padla volba na spoustu umělců, protože nepíše to jeden autor, ale je tam víc autorů na ten muzikál, takže můžou se lidi těšit na to, že prostě třeba ženy budou zpívat nějaký romantickou věc od Michala Penka. Já třeba zpívám věci od Zdenka Hrubýho, anebo různě. Takže ono je tam, potom je to samozřejmě pod jedním celým aranžem. Já jsem si říkal, aby to nebylo takový jako nesourodý možná. Je to, ne, je to od aranžem krásným a v podstatě bude to mít jeden krásný háv, kabát, takže máte se na co těšit, protože je to novinka a bude to opravdu super. Je to trošku do rockovějšího módu laděný, že tam nebudeme už takový jako sladký. A bude to drsný. Těším se. Tak v divadle se neříká hodně štěstí, ale zlom vás, pokud vím. Zlom vás, no. A pak se neříká děkuji, ale čertě vím. Tak, Monika Absolonová už nic dalšího nepíše. takže... už má děti doma, takže už je hotovo. Mariane, já ti děkuji, že jsi přišel. Já moc děkuji za pozvání. No a držím palce redakci a tobě hlavně, aby se vidíme děkuji. Ještě. Na těch Bídníkách třeba. My se vidíme pořád. Děkuji i divákům a jenom připomenu, že to nejlepší z dnešního rozhovoru, pokud jste ho nestihli celý, tak najdete na webu blesk.cz nebo v příštích dnech v tištěném vydání deníku Blesk.